Dneska si uděláme rychlovku, kuřecí jatra na cibulce. Jdeme na to, je to jednoduchý. Nakrájíme si cibulku nadrobno, necháme ji orestovat, orestujeme do zlatova, přidáme kuřecí játra, zamícháme, necháme restovat, jakmile se zatáhnou, zaprášíme hladkou moukou, opět promíchneme a můžeme zalít vodou. No, to je v podstatě vše, samozřejmě dochutíme, povaříme nějakých aspoň 15 minutek, ona ta mouka se nám vyvaří, stmavne nám to a je to hotovo. Rychlý, jednoduchý. Tak, zalili jsme, necháme probublat, osolíme, opepříme, dávám trošku sojové omáčky a jak říkám, provařit a máme hotovo. Za 15 minut hotový jídlo. Tak, vyzkoušejte, kdo má rád játra, určitě bude chutnat. Dobrou chuť.